Vítejte na kanále Czech Animals. Dneska se podíváme na herping po dlouhé době, protože jsem někde pryč, je to tady krásný, jsou tady takový posekaný stromy. A řekl jsem si, že bych mohl něco natočit, protože jsou tady minimálně žabky a aspoň to je trošku zajímavý. A teďka jsem tady našel tady tu malinkatou ropuchu. Takový miminko. Ne, kam zmizela. Tady je někde dole. Skáče, nejde skoro vidět. Je úplně malička, zahlídl jsem mu, tak myslel jsem si, že to je nějaký brouk. Ale nakonec to byla malá ropucha. Tady je miminko malý. Nechám ho být a jdeme se mrknout dál. Já jsem tady tak procházím teďka, dívám se tady, tady vedle hnedka jsou takový, jakoby, prostě je tam voda, jo. Takový jezírka. No já jsem si řekl, že bych se tady mohl mrknout jako na zmije, protože jsem tady prej žijou zmije. Tak jsem si řekl, že bych se mohl podívat. Jestli třeba tady nějakou nenajdu, protože tady je to hezký. Ale zítra podle všeho pojedeme na jedno místečko. Nevím přesně, jak se tam jmenuje, ale tam prej jsou jako hodně zmije, tak uvidíme, jestli tam teda budou nebo ne. Tady máme takový dřevo hezký, velký. Tak se podíváme pod něho, jestli nic nekousne. Tady nic není. Hell no. Tak jo, mrkneme se tady dál. Je to tady fakt hezký, mimochodem. Moc se mi to tady líbí. Ta příroda je tady úplně beautiful. Jo, dobrý. Myslím se lekl, co to bylo. To bylo jenom dřevo. Každopádně, jo. Je to tady asi trošku většinou jako trošku mokřejší, protože tady roste taková ta tráva, vole, která je v mokru. Což dává smysl, protože tady je takový podnebí, že jako takový, je tady trošku chladněji, než prostě tam, odkud jsem já, jakoby. No, je to tady takový chladnější. Ale je to tady fajn. Je to tady úplně super. Tak se mrkneme. Tady vidím něco, co se mi líbí, tady dřívko pěkně. Nic. Vrátím ho na správné místo. Tady je nějaká kachlička. Jo, taky nic. Tak. Mrkneme se tady. Mravenci. Všude samý mravenec. Možná to je nějaký jejich hnízdo, tak já půjdu dál radši, ať mě tady ještě nezabil. OK, tak zatím jako taková žaba malá, jo, jedna. A jinak nic. Ale je to tady moc pěkný. No nic, já se vám ozvu zase, když něco najdu. Takže tady mám spolu dva skokany. Vypadá to, nevím co to je, asi skokaní skřelotavý. Ale jsou tady spolu, pěkně tady spolu odpočívajou fešáci. Teďka jsem tady u takového malého potůčku, který stojí. Tady hnedka vlastně vedle je teda to místo, kde já teďka momentálně jsem. A napadlo mě, že by tady mohli být dokonce i mloci. Tady další skokan.
fešák. Nádherný skokyš. Oh shit. Ty vole, teď jsem tady otočil a potom je vosí hnízdo, tak to vrátíme zase zpátky v klidu, jo, voso v klidu, ať nic neuděláme. Fucking hell. Moj. Neba. Holy fucking shit. Holy fucking shit. Tady je nějaký kameň. Velký. Celkem. Chci se pod něho podívat. Hoho. Tady jsem našel malou žábečku. Další malá ropucha. Oh. Tak roztomilé. Mazej. Běžte, malá žabo. Tak, vrátím kámen zpátky na svoje místo. Opatrně, ať neublížím zvířátkům ostatním. Co by to mohly být? Je to nádhera. Tak nějaký kemfire bylo asi. No, co to bylo? Tady něco skočilo, mám pocit. Asi ne. Asi to byl opravdu jenom pocit. Je. Nějak rozmazalo. Krása. Jo, takže tady je docela takový blatíčko. Mohl bych jít tady kolem. Podívat se tady. Tady teďka něco skočilo, přísahám. Asi ne, ty vole, jsem prostě slepej nebo něco. Teď jsem tady u vody a momentálně tady je úžovka obojková, malá. Tady přesně teďka stojí a teďka zmizela. Tam je. Jaj. Tady je skokan, zase další. Kde by mohla být teďka ta úžovka? Kdybych rád chytil a natočil si ji pořádně, ale ona úplně teďka zmizela někam. Oh, sorry skokane. Za vyděšení. Jo. Takže zatím žádný zmije, ale jedna úžovka byla viděna. Takže bohužel. Ale možná bude tady teďka. Uvidíme, ozvu se vám. Momentálně jsem tady spatřil druhou úžovku. Tady jak je teďka ten kruh, jakoby, tak tady trošku jde vidět hlava. Jo, teďka tady plave semka k nám. Takže když půjdeme trošku blíž, teďka budou hodně skokani skákat. Řekl bych. Aha, tam je. Furt je na tom stejném místě v podstatě, jenom tak trošku jsem tam pohne. Ok, teďka jsem mu ztratil trošku. Nevím úplně kde je. Oh hell no. No tak uvidíme. Uvidíme. Takže lidičky, další část. Teďka jsem našel třetího slepíše, z toho 2 jsem chytil a to je jeden z tento. Tenhle je nejmenší. Pak tam byl jeden velký, ten jsem nějak prohrabal do strouchnivělého dřeva. No ale krásný fešák byl pod tímto kamenem, tak ho pustíme zpátky. Nádhera. Tady tyjo, to je asi docela ráj slepíšů, bych řekl. Protože jako našel jsem tady 3 během půl hodinky. Takže paráda. Takže lidičky, teďka jsem tady takhle v takovém lesíku krásným, tady nádherný a tady je krásný takový potůček, tady je
takový splav. Je tady fakt krásný. Takže první úlovek je tady skokan krásný. Nádhera. Pustím ho zpátky tady do vody. Frajer. Plave si. Takže tady jako žijou žabáci a já se dívám pod kameny, jestli tady třeba nebudou čelci, mladí mloci nebo nějací raci. Takže pokračování tady od této vodičky, tady na kamenu sedí další skokan. Nádhera. Tento je úplně krásný, takový mramorový zbarvený, nádherný. Už je ve vodě, já to tady zkusím nějak projít a ať se na něho mrknem trošku zblízka. Zaostří se to nebo ne? Nevypadá to moc na zaostření. Ale je krásný. No, tak jako 2 skokani zatím, takže paráda bych řekl. Ale já jsem tady dneska prozmiju, takže doufám, že nějakou najdu. Takže kamarádi, další skokan ostronosej, krásný, hnědej, malej. Zase ho tady vrátím zpátky. Kde jsem ho našel? Je to frajer. Je tady další skokan ostronosej, už asi 5. Jednoho jsem akorát nestihl natočit, protože zmizel. Ale odsud už odcházím a za zmijema. Tady na kameni další skokan střelatavý, teda ostronosej. Frajer. Malej frajer. A tady je vlastně pokračování. Váška, další. To je nádherný. Mám ho na videu aj. Takže paráda. No a tady by mohli být aj nějací ti hajzlíci, protože tady je hodně kamenů a mohlo by tady být něco víc než nahoře. Takže tady je další mini skokan. A zase ostronosej, asi tady těch je jako fakt hodně těch ostronosích. A ten je takový hodně světlej, ten se mi líbí, ten je takový fakt světlounký, krásný a pešák. Takže tady je další skokan ostronosej, teďka někam zaplul. Byl takový prcek, podívejte se na to je nádhera prostě. To je krása nádhera. Přátelé, kamarádi, momentálně už se nacházím tady tak výš. Už jsem hledal zmije, teďka mi vystrašila srnka. A pod tímto krásným kamenem jsem našel 2 slepíše, tady je druhý. Tak kamarádi, tady první záběr ještěrky živorodé. Nádherná, byla tady druhá ještě, ale už utekly. No jo, ale ještě jako divil bych se, kdyby tady nebyly ještěrky, že? Mrknem se tady. Mám strach, abych nešlápl na nějakou zmiju. Mě tady nějaká neuštkla. No ale teďka jsem tady u takovýho, tady je les. Tak se jdem podívat, jestli tam nebude had. Takže tady další ještěrka. Nádherná ještěrka živorodá a je pryč. Zatím teda žádná zmija nenalezena. Ale snažím se, jak se snažím, furt nic. Takže nevím, jestli teda úplně najdu nějakou, ale tak budu doufat ještě, že Bůh mě tady nějakou sešle. Protože by jsem nějakou fakt chtěl hodně najít teda. Takže tady je další ještě jaká živorodá. Mláďátko. Nádherný. Wow. Takže tady další slepíš. Mláďátko, úplně mini slepíšek. Zase pod kamenem. Tak budeme vypustit zpátky. Je to frajer. Takže tady je mini skokánek ostronosej, úplně maličkatej. Jo, ať vidíte v porovnání. Frajer. Malej frajer. Takže tady je další mini skokánek ostronosej. To jsou úplný prcek.
mini žabák. Kam zmizel? Tady je. Ten si nechám. Takže tady je další skokan ostronosej. A ten už je velký teda. Ten už je docela dost velký. No, tak nic. Ale pěkný. Takže tady je další skokánek. Taky o něco větší. Fešák. A teďka jsem tady viděl okouna, takže hodně zajímavý. Tady jsou další dvě mláďátka, teď už jenom jedno. Tady to je takový hodný, to sedí hezky. Druhý někam utekl. Ale je jich tady strašně moc, tyjo. Asi se teďka někdy vylíhli, protože jsou to úplně malinký, mám ještě kousek ocásku. Ale jsou to malí frajeři.